V dnešním videu budeme opět objevovat krásy sbírky Kytice od Karla Jaromíra Erbena. V předchozím videu jsem četla polednici, svatební košily a kytici. Jako první volím holoubka. Okolo hřbitova cesta úvozová, šla tudy, plakala, mladá hezká vdova. Plakala, želela pro svého manžela, neb tudy naposled jej doprovázela. Od bílého dvora po zelené louce jede pěkný panic, péro na klobouce. Neplač, nenaříkej, mladá hezká vdovo, škoda by tvých očí, slyš rozumné slovo. Neplač, nenaříkej, vdovo pěkná růže, když muž ti umřel, vezmi mne za muže. Jeden den plakala, druhý ticho minul, třetího žel její pomalu zahynul. V témž dni umrlého z mysli vypustila, než měsíc uplynul, k svatbě šaty šila. Okolo hřbitova veselější cesta, jedou tudy jedou, ženich a nevěsta. Byla svatba byla, hlučná a veselá, nevěsta v obětí nového manžela. Byla svatba byla, hudba pěkně hrála, on ji k sobě vinul, ona jen se smála. Směj se, směj nevěsto, pěkně ti to sluší, neboštík podzemí, ten má hluché uši. Objímej milého, netřeba se báti, rakev dosti těsná, ten se neobrátí. Líbej si je líbej, ty žádané líce, komu jsi namíchala, neobživne více. Běží časy běží, všecko sebou mění, co nebylo přijde, co bývalo není. Běží časy běží, rok jako hodina, jedno však nemizí, pevně stojí vina. 3 roky minuly, co neboštík leží, na jeho pahorku tráva roste svěží. Na pahorku tráva, u hlavy mu doubek, na doubku sedává běloučký holoubek. Sedává, sedává, přežalostně vrká, každý, kdo uslyší, srdce jemu puká. Nepuká tak jinému, jako jedné ženě, z hlavy si rve vlasy, volá uděšeně. Nehoukej, nevolej, nehuč mi tak v uši, tvá píseň ukrutná, probodá mi duši. Nehoukej, nežaluj, hlava se mi točí, aneb mi zahoukej, ať se mi rozkočí. Teče voda, teče, vlna vlnu stíhá, a mezi vlnami bílý šat se míhá. Tu vyplývá noha, tam zas ruka bledá, žena nešťastnice, hrobu sobě hledá. Vytáhli ji na břeh, zahrabali skrytě, kde cesty pěšiny křižují se v žitě. Ni žádného hrobu jí býti nemělo, jen kámen veliký tlačí její tělo. Však nelze kamenu tak těžko ležeti, jako jí na jménu spočívá prokletí. Jako druhou volím vrbu. Ráno sedá ke snídani, táže se své mladé paní. Paní moje, paní milá, vždycky upřímná jsi byla, vždycky upřímná jsi byla, jednoho jsi mi nesvěřila. 2 léta jsme spolu nyní, jedno nepokoj mi činí. Paní moje, milá paní, jaké je to tvoje spaní? Večer lehnej zdráva svěží, v noci tělo mrtvo leží. Ani ruchu, ani sluchu, ani zdání o tvém duchu. Studené jest to tvé tělo, jak by spráchně věti chtělo. Aniž to maličké dítě, hořce plačíc, probudí tě. Paní moje, paní zlatá, zdali nemocí jsi jata. Jestli nemoc ta závada, nechť ať přijde moudrá rada. V poli mnoho bylin stojí, snad některá tebe zhojí. Pakli v bílý není síly, mocné slovo neomílí. Mocné slovo mrač navodí, bouři líté chrání lodí. Mocné slovo ohni káže, skálu drtí, draka sváže. Jasnou hvězdu strhne z nebe, slovo mocné zhojí tebe. O pane můj, milý pane, nechtěj dbáti řeči plané. Co souzeno při zrození, tomu nikde léku není. Co sudit se komu káže, slovo lidské nerozváže. Ač bez ducha na svém loži, vždy jsem přece v moci boží. Vždy jsem přece v boží moci, jenž mne chrání každé noci. Ač co mrtvé mi je spáti, ráno duch se zase vrátí. Ráno zdrátě vstáti mohu, protože poruč pánu bohu. Darmo paní jsou tvá slova, pán úmyslu jiný chová. Sedí babka při ohnisku, měří vodu z misky v misku. 12 misek v jedné řadě, pán u baby na poradě. Slyšíš, matko, ty víš mnoho, víš, co potka ti má koho. Víš, kde se čí nemoc rodí, kudy smrtná žena chodí.
Pověsti mi zjevně nyní, co se s mojí paní činí. Večer lehne zdráva svěží, v noci tělo mrtvo leží. Ani ruchu, ani sluchu, ni zdání o jejím duchu. Studené jest její tělo, jak by spráchni věti chtělo. Kterak nemá mrtvá býti, když má jen půl živobytí. Ve dne s tebou živa v domě, v noci duše její v stromě. Dík potoku pod oborou, najdeš vrbu s bílou korou. Žluté proutí roste na ní, s tou je duše tvoje paní. Nechtěl jsem já paní míti, aby s vrbou měla žíti. Paní má, ať se mnou žije, a vrba ať v zemi hníje. Vzal sekeru na ramena, utěl vrbu od kořena. Padla těžce do potoka, zašuměla od hluboka. Zašuměla, zavzdychala, jak by matka skonávala. Jak by matka umírajíc, po dítku se ohlédajíc. Jaký shon to k mému domu, komu zní hodina komu? Umřela tvá paní milá, jak by kosou sťata byla. Zdráva chodíc při své práci, padla, jako strom se skácí. Zavzdychala umírajíc, po dítku se ohlédajíc. O, běda mi, běda, běda, paní zabil jsem nevěda. A z děťátka v tuž hodinu učinil jsem sirotinu. O, ty vrbo, vrbo bílá, co jsi ty mne zarmoutila? Vzala jsi mi půl živobytí, co mám s tebou učiniti? Dej mne z vody vytáhnouti, osekej mé žluté proutí. Dej prkének nařezati, kolébku z nich udělati. Na kolébku vlož děťátko, ať nepláči ubožátko. Když se bude kolébati, matka bude chovati. Proutí zasaď podle vody, by nevzalo žádné škody. Až doroste hoch maličký, bude řezat píšťaličky. Na píšťalku bude pěti, se svou matkou rozprávěti. Jako třetí volí mou oblíbenou, a to dceřina kledba. Což jsi se tak zasmušila, dcero má? Což jsi se tak zasmušila? Veselá jsi jindy byla, nyní přestal tobě smích. Zabila jsem holoubátko, matko má. Zabila jsem holoubátko, opuštěné jediňátko. Bílé bylo jako sníh. Holoubátko to nebylo, dcero má. Holoubátko to nebylo. Líčko se ti proměnilo a potrhán je tvůj vzhled. Zabila jsem děťátko, matko má. Zabila jsem děťátko, své ubohé zrozeňátko. Žalostí bych pošla hned. A co míníš učiniti, dcero má? A co míníš učiniti? Která k vinu napraviti a smířiti boží hněv? Půjdu hledat květu toho, matko má. Půjdu hledat květu toho, kterýž snímá viny mnoho a zbouřenou chladí krev. A kde najdeš toho květu, dcero má? A kde najdeš toho květu, po všem široči... A kde najdeš toho květu, dcero má? A kde najdeš toho květu, po všem širošiškem? A kde najdeš toho květu, dcero má? A kde najdeš toho květu, po všem široširém světu, které roste zahrádce? Tam za branou, nad vršíškem. Hezka nějak šišlám úplně, nad vršíškem. Tam za branou, nad vršíkem, matko má. Tam za branou, nad vršíkem, na tom sloupu se hřebíkem, na konopné opráce. A co vzkážeš hochu tomu, dcero má? A co vzkážeš hochu tomu, jenž chodíval k nám do domu a s tebou se těšíval? Vzkazuj mu požehnání, matko má. Vzkazuj mu požehnání, červa v duši doskonání, že mi zrádně mluvíval. A co necháš svojí matce, dcero má? A co necháš svojí matce, ještě milovala sladce a draze tě chovala? Kledbu zůstavuji tobě, matko má. Kledbu zůstavuji tobě, bys nenašla místa v hrobě, že jsi mi z vůli dávala. Pro toto video to tady bude všechno, budu moc ráda, pokud tady tomu videu dáš like. Také mě určitě nezapomeň odebírat, můžeš mi napsat něco i do komentáře. A také mě určitě sleduj na mých sociálních sítích, jako je TikTok nebo Instagram, odkazy jsou dole v popisku. A já se na tebe budu moc těšit u dalšího videa nebo u kteréhokoliv videa u mě na kanále. Měj se moc hezky, pa pa!